přesně vedle mě. Je to celé rychle. Hala. Mapa. Hala, za body. Za 200. No jo, 200 XP. Tak nasbírej si XP. No. Můžeš levelovat. Levely dvou to vydrží. Nostroj tam má nějaký nostroj. No jo, to pod tím. Nás to vrací zpátky. To tě donutí se podívat nahoru a vidět ten ohňostroj. Krásných 5000 bodů. Kde to vidíš? Ne, jsem tak to... Počítal jsem, teď mám 3000 a předtím zhruba 2 jsem trefil a... 6000 to bylo. Další ještě kroužky. Jsou teď už ale nějak tady. No. Tak nějaký rozcestí tady bylo čoč. Tady co mám, jsou z kroužky 20 tisíc. Tady sám. Sám tam seš. No, a tady jsou kroužky za 20. Za 20. Tisíc tam. Za kroužek. Kroužek za 20 tisíc. No. Já mám za 200 XP. Kroužek. No, já jsem právě začal lítat těmadle
co víc barevnější. A jsem tady sám tady, nikdo kolem mě tady nelítá. No já jako vůbec nevidím, kde se až tak. No to taky není, to já taky, taky nevidím vůbec. Letím zase kolem lodi naši. Já taky. Žádný další kroužky už nevidím. Také. Tamhle vzadu vidím. Jo, vzadu se objevuje. Kde jsou ty tvoje za 20 tisíc? A tam byly předtím, no. Já tě vidím, na mapě teďka. Zkusím přede mnou. Já tě vidím, ty letíš za mnou. No, kamaráde. Už nevidím žádný. Kam letíš, kam letíš? Letím přes loď, podívat se ještě, jestli se tam neuvěří nějaké kroužky. Už nic nevidím žádný kroužky. Vůbec, kde seš. No, já tě vidím, že lítám kolem tebe. Teď naproti tobě lítám. No, tak ty seš tam nechles. Já už to vidím. Nějak nemůžu letět nahoru. No, no, teď no, dobrý. Teď se mi to povedlo. Letím přímo za tebe. Co by mě to odrazilo teda v růstem? Proletím tady tím největším kroužkem. Letím dolů. Letím k našemu fleku. Furt letím, furt to jde. Furt to lítá. Tak
Škoda, že nevím, kde je ostrov, ze kterého se startuje. Třeba by šlo k němu dolega. Dál asi nemůžu. Dolů nejde. Dolů nejde, no. Jsem už nad rádiem. Já jsem nad formou. Se vzdalo odno, jako od pevniny. Ale vracím se. To je zvláštní. Nic se neděje, viď? Jenom tady lítáme. To je takový trošku nuda. Možná se něco děje a my to zase nevidíme. Grande zase zpívá a my tady svištíme bez toho previse. Ne, to podle mě už je konec. Dokonce jsem dostal body za top ten Survivor. Jsme v top 10 teď konec. Možná dáme Victory Royale dokonce. Aha. Jak víš, že jsme top 10? Mně se to nebude. Ne, ne, jo, tak. Osobně si myslím, že tohle je chyba. Že jsme něco měli vidět a nevidíme to. Co? Ne, no, myslím, že už to je konec. Že to skončilo, jo, prostě. No. Tak to je škoda, že jsem si to nenahrál. Proč to nenahrál? Zapomněl jsem to po 15 minutách, že mě to dáhne vždycky 15 minut uložit. Takže prvních 15 minut máš? Ne, posledních 15. Aha. Takže a to teď tady lítáme už jenom dokola. Jo, no tak to asi končíme, ne? Vyskočíme jako z mače? Já vyskočím teda, chtěl bychom toho nalitovali. Však si to dám zítra. Tamhle vidím kroužek ještě jeden. Kde? Kde? Nad... Ty krásu. Co to je? Jak je tento obrovský jezero, jak tam je uprostřed... Misty Meadows. No, u Misty, no. Takhle tím směrem Misty. To byl nějaký, který jsem jako asi... Nesebral. Kde jsi teď? Já jsem teď na 200. Lazy Lake Island. Že jsem dva neprojel. Jestli jako víš co, jestli nemáme za úkol prostě projet všechny kroužky. Projet všechny, no.
teď někam posune. No ale já tady žádný kroužek nevidím, teda. Já asi projel. Ty jsi asi projel. A víš o tom, že jsi projel všechny, nebo ne? No to, jak to máš vědět, že jo? Tak jako když jsi jel, tak jako jsi si nějaký misi. Jo, jo, to určitě ne, všechny jsem... Ale teď mě to vyhodilo. Co tebe? Já jsem pořád ve hře. Ne, mě to vyhodilo. Ze hry. Mě to vyhodilo ze hry. Teď mě to vyhodilo taky. No, aha, tak je to dobrý.